Ahoj, já vás zdravím, teď se musím zkontrolovat, jestli se to natáčí. Když tak je tady Nikeman a vítám vás u dalšího videa, nevím, jestli jste se na něj těšili nebo ne, dobrý nahrávka. Jsem tu zase s Rohlíkem a čem? Takový šlin strašný. Budeme moct připojit na Rohlíka, on nám ukáže svoji mapu, kterou on udělal. Jde prý bojovat s pigmenama, takže určitě se máte na co těšit. Dané, měříš ten čas? No, jako mě se připojuje pomalu, že jo, ale jenom pro jistotu, aby se mi to tam... No teď jo, já to uděláme. Jdi chvilku počkat. Jinak snad doufám, že nevíte, co se mi stalo s tabletem, jako... Sami víte, že moje tablet je pěkná šunka, jako podle videa, jak se seká, je to určitě poznat, ale... Prostě je to... Mi trochu prasknu, ale pořád mi ještě funguje úplně v pohodě, takže... Nemáte si čeho bát, na kvalitě to záležet nebude, protože horší už to snad být ani nemůže. Takže... No jasně, že fakt natáčí Matýsku, co si myslíš? No, takže za chvíli to se připojím ještě tak čtvrtka toho building terén, nebo co tam je. A jinak děkuji vám za ohlasy v našem minulém videu, naše první video a máme celkem již 15 lidí, takže vám moc děkujeme. Děkujeme za 2 lajky od těch neznámých lidí, které nám je dali. Vůbec je neznám, jako... Proč bychom měli znát, že jo? Takový šmedí zase nejsmysl si dávat sám sobě lajky. Se nesměj, ty, jestli natáčíš let's play nebo ne, tak fakt nevím, ale jako jestli tam dáváš lajky sám pro sebe, tak to ti řeknu, že to je úplně... Chunks už mi koukám pěkně dlouho. A už jsem se připojil a jsem na nějaký divný mě a tady přede mnou najednou vyrostla věž, takže jsem jim Rohlíkův server. A Dané, jak se mám dostat dovnitř? No já vím, že vidím tvoji jmenovku, ale vidím před sebou ještě koblu, takže... Já už jdu. Co mě vidíte? Zase 3 stýváci jdou. Pěkně zase. Ano, Dan nám vysvětluje pravidla, Dan, nemůžeš jít sem? Aby to diváci slyšeli. Pravidla jsou takový, že musíte nakonec spawnovat aspoň tak 10 pigmenů a musíte je přežít, aniž by vás zabili. Když zemře jeden z vašich členů, tak prostě diváci prohráli a když vydržíme 10 minut, tak vyhráli Steveové. Takže je to jednoduchý, takže teďkon se jdeme, máme 5 minut na výbavy, takže jdeme. Tady zrovna v té časce vůbec nic není. Ty malý nic nebylo. Počkat ty diabotky, co s nima? Jo, jako diabotky neodmítu, že jo? On měl zamluvený. Děkej. To mě fakt teďka Ondra umyslně. Já si musím dělat brnko z toho. Ale že jo. Já všechno vykraftím. Tak a já vám odpočítám, protože myslím, že už jsme připraveni. Takže 3, 2, 1 a 2. Takže to tam počítám, máme 5 minut, než to ukryjeme. A vybavíme ten. Takže já to teď mimo zatím... Já jsem vybavený. No já už jsem trochu vybavený, Dane. Já si vezmu mrkev, plus taky dobře najíš. On...
Ondro, ty sekej, já sbírám. Kolik máš mrtvé, Ondro? 16. Tak to je zase Dobře, tak zasaď 2 řádky. 17. Takhle já zasadím jeden a ty zas... Dan, nemáš je vůbec saplý? Teď nemám, až 5. Jo, počkej, ty krávy si můžeme zabít? Ne, ty ne, to tady chovám. A já myslím, že Čemu? aby se třeba ochránil třeba tady ráží otevřela poslední mohou to aby jsme se chránili společně, nebo Mně to úplně jedno. tak já myslím, že bychom se mohli ochránit zatím než dva. Nějak promiňte, že k vám vůbec nemluvím, že se povídám s Danem, ale pak mě došli nějakým způsobem slova a vůbec nevím, co mám říct. Jinak, Jestli se vám tady tahle mapa bude líbit, jo, jestli se vám tady ta mapa bude líbit, tak co, Dane? tak máme pokračovat nebo nemáme. Jo, napište tam do komentářů, jestli s tou mapou mám nebo ne. Pokud s tou mapou ne, tak dejte like, pokud s ní pokračovat nemáme, tak napište komentář. Dávejte dislike. To se nám neví. Jo, no, to byste nás přímo na s. Brno toho domečku, Už jdu. Každý do jednoho. Každý do jednoho. všichni do společného obrání čistí. Jo, no, všichni do společného bude pařba. Tak do komu? Všichni ke mně, pojďte. Já už jsem tady. Já jdu. A skáču na rohlíkovi. Na rohlíkovi. Na rohlíkovi. Teď slezu dolů k rohlíkovi. Koukám se na něj. Mě jako puk. Ještě že nemá u sebe žádný luk. Má u sebe pouze meč. Udělám si radši. Co si mám vlastně udělat? Já nevím, co se na meč rýmuje. Napište mi do komentářů, co se rýmuje na meč. Takže jsme připraveni. Ale ještě nejsou 3 minuty, ještě se můžeme něčím bavit. No čím? Nevím. Můžete si něčím jako já nehodím. Já už jsem po bavu, můžeme začít, aby jsme... 5 minut využít na to, aby se nám nespawnovali. Takže kluci by tam měli být každou chvíli. Takže už tady máme prvního pigmena, což vidím. Kam se tady. No hodí, ale nic mi to nehodí. No, vlastně pravda, no. Skej můst, tak. To se mi. Iceland spadl, takže pokud... No tak aspoň byl nějaký pěkný fight, tak jít na něj Dane, nebo co? Pojď, tady na žebříky. Ale on tady jede po mně. Honem. Ani do tady po mně. Babám. Babám. Rychle do baráku. Sorry. Přežil jsem. Bam. Odrážně rychle. Já jsem si říkal, že to bude jednoduchý, ale asi nic lehkého to jen tak nebude. Jo, no. Makaj, makaj. Řekl bych, rohlík spadnou. Dáme si chleba. Jich map. Nejspíš z mýho takového serveru, kde si prostě explodujete a děláte si tam baráž. Zrovna tady hituji nějakýho pigmena. Dostal jsem brokvičku, juchu. A to je co?
dejte. Já si ještě vyrobím jeden meč do zásoby. Nemám dva. Je to dobrý, Dane, ty jsi tady nahoře? Ne, já jsem tady dole. U postele. Tak moment, nějaký plán. Ondro? Vy mě tady můžete z balkona sledovat. Tak běžte na balkon mě pozorovat a běžte... Pojď Ondro, na balkon, nelez dolů. Ondráši, dělej naho. Chceš se zprovokovat? Hele, jeden je tamhle. Ondra ho rozprovokoval. Ondro, musíš jít dolů. Já je nerozprovokoval, protože... Už tady není, Ondro. Jo, to je pigmen, já myslím, že to je Dan. Bacha, za tebou. Ondro, zavři. Kde si, Dané? Já tady budu dát. Kon... Pojď na mě. Dané, kolik máme času ještě? Máme minutu na to do konce. Kolik ještě sekund? Jo! Takže zpíváci vyhráli, já se od kámošů odpojím a těším se vás u dalšího videa, které nejspíš bude tutoriál, dáme, Dané?